Nazdar, nazdar, tak to je on. Ahoj. To je ten tvůj krasavec? To je on, to je dědek, no. To vypadá to moc hezky. Jo, je to. Tady je trošku lag, vidím. Jo, to. Pojď, se rozlečíš. No, ale našel jsem v jedné takové aplikaci, jsou trošku stočené kilometry. Nějakých 40 tisíc. Blbost. Jako ten stav tomu neodpovídá, ale nějak se mi to nezdá. Já bych za to ručil. No, ale tak jako když to nesedí, tak nějaká když cena, když co? To ne, cenu dolů ne. Hele, víš co, jak se ti to nelíbí, mně se to líbí, ale je to... Chlapi, jedem, to nemá smysl tady. Jedeme. Uraní. Neříkáš, že to je všecko v cajku? Je to v cajku, kdy to jde. Co jsou lidi? Na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli nebylo náhodou kradené, jestli nebylo z autopůjčovny, anebo třeba využívané jako taxislužba. Taky si můžeš ověřit skutečný stav najetých kilometrů a další užitečné informace o vozidle. V popisku tohoto videa najdeš link na slevu na Car Vertical a pokud chceš, můžeš si své budoucí auto ověřit i ty. Čau, vítám tě u nového videa. Máme přesně 1:24 ráno, ale já jsem řekl, že dneska tohle video natočíme, takže ho natáčíme, protože už se nemyslí dělat nic jiného na kanclu. Takže jsme se rozhodli, že to tady nasvítíme a výjimečně budeme točit Q&A na kanclu a ne na garáži. Takže vyskynila jsem si spousty otázek, které mě zaujaly. Teďka si je celé projedeme kompletně a budeme se na ně odpovídat. Takže jdeme na to. Takže, první otázka, Adam Malík, máš vystudenou nějakou střední školu nebo učňák, po případě na co? Vystudoval jsem střední a potom jsem šel na výšku, střední jsem měl management obchodu, takže ekonomika, a potom jsem šel na výšku a ve třeťáku, těsně před koncem, jsem to ukončil, takže bych to asi víc nerozebíral, tuto otázku, doufám, že ti to stačí takhle, možná to litu, možná ne, já asi ani nevím, ale prostě se to stalo. Teď už to nevrátím a tak to je. Spousta otázek, třeba tady zrovna Aleš 01, kdy bude 92, těch otázek tam je spousta. Plánujeme v půlce ledna jet na elektřinu, pak třeba 14 dní, 3 týdny by se měla motat elektřina a potom by se to mohlo vést na ladění. Takže na příští sezonu už to určitě bude, ale dneska jsme točili vlastně video s Jiříkem o 92 a sami nás překvapilo, jak to vlastně celé dlouho trvá, než si to všechno udělá, vymyslí hlavně, než zjistíme jako správnou cestu, než zjistíme informace od všech. Dneska jsme o tom točili hodně zajímavé video, čekali jsme úplně něco jiného, že to bude jakoby mnohem časově méně náročné, a tím, že to fakt stavíme takhle úplně do detailu a radíme se ze spoustou lidí, protože to chceme poslat opravdu dobře, tak to trvá. Ale myslím si, že na 95% už vyjedeme v téhle sezóně, co bude teďka, takže jestli nějaká bude samozřejmě, protože opatření tomu zatím moc nenapovídají. A teďka bude vycházet video s Kuramou a budeme samozřejmě točit i motání káblu, ladění a všechno celou tu cestu na první testování, se úplně nejvíc těším. Pak už samozřejmě závody, tréninky, ježdění a chci to brát vážně, tak uvidíme. Uvidíme, jak to dopadne. Takže si myslím, že reálně třeba březen, duben bude jako úplně ready a už budeme dělat první testy. Další otázka, kterých padlo úplně asi jakože nejvíc. Alda AA, jak vypadá Kerka? Já jsem nečekal, že... To vám musím říct celý ten příběh. To vzniklo tak, že přijala Randolfova kámoška. Randolf říkal, že má jako tetovací strojek a že dojede teda. A je úplně, hej, tak se pokerujem. No a nějak se to celé vlastně zvrhlo a z takové jako srandy byl vlastně úplně totální hecovačka. A dal jsem to na Instagram a úplně mega moc z vás mi psalo, co si chci dát a že jsem blázen a že tomu prostě mám dát. A pak mi Dory do toho napsal, že si nechá pokerovat. No jakože mým Instagramem DJ Lucky Boy, do toho mi to napsali další lidi a je úplně, hej, tyba, co se to děje, ne? No a pak jsem si prostě, vlastně jsme to streamovali celé, dívalo se vás tam. Dohromady tam bylo vlastně úplně nesmyslné číslo, já si to nepamatuju, ale bylo to fakt jako hodně. A za to vám děkuju, že jste se dívali na to, že nám úplně totálně jebe a kerujem se. Vykeroval jsem si vlastně ten plamínek tady na ruku, i když jsem ho úplně nechtěl dávat takhle jako viditelně, když budu mít krátké triko, protože sedím na schůzky a tak. Ale
říkal jsem si, to jsou jakoby jenom outliny a mám to prostě proto, když se vstekám, tak abych jako se uklidnil, tak se pám na ten plamínek a dohořím jakoby tímhle způsobem, ne, že budu řvát a vstekat se a tak. Potom přišla jakože další kérka a je opět, tak co bych si dal? Tak si dám krabičku od nudlí, protože to je reálně menu box a krabička od nudlí je podle mě věc, kterou používám jako skoro každý den, že? Prostě buď v tom máme kebab nebo nudle, nebo prostě si v tom donesem nějaké jídlo a mám prostě rád ten vibe toho, když prostě jíš těma hulkama a sedíme tady všichni a jíme z těch menu boxů nebo z těch krabiček a je to vlastně fajn, tak jsem prostě si udělal ten menu box a vykrojoval jsme jako Lucky Boy, jen tak for fun úplně. Prostě se mi to líbilo a chtěl bych tomu dokerovat ještě takovou tu taštičku s tím štěstičkem, kterou vlastně rozpulíš a v tom je ten papírek, že bych chtěl jako půlku toho jako rozpuleného a z toho ten papírek ven a na tom papírku něco napsané. Ale to má ještě čas. Ještě bych si chtěl potom vykerovat Night Cruise logo. Každopádně jo, já ti tady vložím fotky teďka, ať ty kerky vidíš. A já bych chtěl potom ještě Night Cruise logo a mám nějaké ještě další vymyšlené, ale nečekal jsem, že kolem toho bude tolik ohlasů a řešení a psání a tak, takže jsem to byl mega překvapený. A děkuju vám za to. Sice Ježa jsem někam přejmenoval na potetovaný jak Krimoš. Ježou, že má přece jenom nějaký věk a bude to jinak. On už jede prostě GS Condro Forte, nedá se nic dělat. Kucmeraj, co byste poradili začátečníkovi, jak by se měl naučit driftovat, aby s tom dokonali? Kámo, jakoby asi si o tom pozjišťovat co nejvíc, ať jako zjistíš, jak to celé funguje, dá nic někoho zeptat, funguje to skvěle, já komunikuju taky stavbu 92 s profíkama, kteří tomu rozumí, znají to a díky tomu se strašně rychle posouváme dál, takže se klidně někoho zeptat, vůbec se nemusíš bát, klidně můžeš napsat i nám. Hlavně si na to potom najít nějaké místo, kde to můžeš prostě provozovat nebo přijet třeba k nám na trénink nebo někde, my ti rádi poradíme a nehecovat to prostě někde, kde se úplně nemá, kde by se mohl stát nějaký zbytečný producer, který by si mohl vyčítat do konce života. Takže koupit prostě nějaké auto, poradit se, zkusit si to dát nějak dokupy. V konečném výsledku na začátek ti stačí zavařka, hydra. To ve se v podstatě jako stačí a lepší samozřejmě mít volant, sedačku a tady ty věci, ať máš z toho prostě ten správný feel. A samozřejmě výkon, to je důležitý. To je taky docela častá otázka kolikrát, jaké první auto na drifty. Za mě je to furt 36, 46, tam jako není moc co jiného asi. 2,5 za mě úplně top, 2,8 úplně nejlepší. Nějaký rozumný poměr diferáku prostě. Na začátku si třeba, když se úplně učíš, tak aby si pochopil ten princip, tak je třeba super na mokru, nebo si třeba přefoukat kola, pak je upustit a tak. Takže když budeš cokoliv chtít, když napiš, rád ti poradí určitě i ostatní. A je spousta drifterů v České republice, kteří se rádi podělí a řeknou ti nějaké své zkušenosti. Strico Pipo, zdravím tě, jako dlouho trvá naplánovat nějakou drift událost, kterou organizujete? Je to kam od akce, když je to jenom nějaká exhibice, tak je to samozřejmě menší, když je to závod, tak je to složitější, zabere to mnohem víc času. Nejvíc nám zabral asi Night Cruise, který jsme dělali ještě vlastně před koronou, to bylo jako docela dost náročné. Jakoby Kopřivnice a tak, prostě vždycky to sebere nějaký čas, ale nás to baví a baví nás to furt posouvat dál a dál a zkoušet nové věci, takže když tě to baví, tak to asi neřešíš, jak dlouho to trvá. Bývá to v řádu, záleží co všechno řešíš, si řešíš grafiky, marketing a všechny tady ty věci, tak to je prostě, nedokážu jako intenzivní práce, ale třeba 3-4 měsíce tak jako plánuješ, že to všechno oběháš, vyřešíš, uděláš grafiky, odpromuješ to a tak, takže není to nikdy úplně sranda, ale jak říkám, nás to baví, takže to děláme. Mega často tady podala otázka, zajímá mě hodnota všech tvých aut. Já jsem říkal, že jednou natočím video o všech mých autech, klidně tam asi nějakým způsobem můžeme říct i nějakou částku, ale to má ještě čas. Protože jsem řekl, že to natočím, až ty auta nějakým způsobem všechny budou v takové fázi, v jaké bych chtěl. Takže ještě na to máme čas. Oblíbená otázka všech, která padá furt, vždycky, všude. A to je třeba tady teďka volaju mamino. Bude aj další drift projekt s Mentom a aké auta byste si koupili? Všechny vás potěším, bude drift projekt, chystáme to.
budeme tam i 46, nejspíš. Myslím, že to bude fajn, já se na to těším. Už mi to upřímně chybí, ty srandy s Honzou, to upravání těch aut a ty challenge a všechny tady ty věci. Takže se na to strašně moc těším, jenom nevíme kdy. Ještě nám pořádně auta sehnané, prostě brzdí nás prostě ta korona a ta situace, která celá je vlastně. Tohle je fajn otázka, Tymian 48, zase Slovak, to je halus. Počúváš v autě pesničky alebo motor? Kamo záleží, jakým autem a kam jedu. Určitě má nějakým způsobem hudba vliv na jízdu a na jízdní styl. Zase si myslím, že třeba u závodění by si neměl poslouchat hudbu, i když někteří to tak mají, že ji poslouchají. Já jsem spíš zastánce toho poslouchat ten zvuk toho auta, to jak to střílí a jak přeřazuješ. A celkově já jsem jakoby docela blázen na zvuky a poslouchám, jestli tam něco náhodou je, není jako špatně a tak. Takže za mě určitě zvuky auta. A samozřejmě, když jedu prostě do Prahy a jedu na chill, tak si prostě pustím Spotify a poslouchám nějakou playlist. Takže je to asi o cestě a o autě. Milan Kratochvíl, jaký byl tvůj největší dobrý skutek? To asi nedokážu říct. Nevím, jak bych to jako specifikoval. Protože podle mě, vždycky pro toho člověka, když jsme pro někoho něco dělali, tak pro něho je to jako nejvíc, když mu nějakým způsobem pomůžem. A já to ani tak neberu, já prostě strašně rád podporu jakoby pomoc někomu, to všichni víte moc dobře. Ať už tím, že jsme dávali auto, ať už tím, že jsme dělali sbírky, ať už tím, že jsme dělali tu charitativní kresbu na to auto. By the way, tím to 46 v létě, když jsem to řešil ze strejdou v dětském domově, tak jsme všemi silami i díky vám vybrali 120 000 korun. Díky vlastně tomu projektu, že jsme tam začali kreslit tu 46. A to je podle mě úplný masakr. Teď už si myslím, že ta částka je mnohem výš. A po letošních Vánocích určitě bude zase víc. Já bych chtěl dělat i dobročinný stream pro Prcky v dětském domově. Těch projektů byla spousta, já jsem už kdysi dávno dělal třeba sbírku pro jednu slečnu, která potřebovala jako takhle speciální naslouchátko a tak, ale nemá to pro mě jako něco, že jsem jako udělal něco nejvíc. Já to prostě dělám, protože chci a protože to tak cítím. Takže nedokážu to nějakým způsobem specifikovat. Nemám ani vlastně jako jak. Adam 121. A zase, já úplně halu, že vybíral vždycky Slováka. Aký vplyv má na teba YouTube? Tak je to nějaká životní zkušenost, je to zábava, baví nás to. Jsem strašně rád, že to baví vás, proto tady teďka sedím a točíme tohle video. Posunul mě to hodně v komunikaci. Já jsem kdysi jakoby měl větší problém s komunikací a Jiří Kopovat, když jsme točili první video, to jsem byl úplně zasekaný před kamerou. Stačí si pustit, scrollnout pár videí dolů. Já jsem byl zasekaný, úplně jsem vůbec prostě styděl jsem se, nevím, bylo to takhle zvláštní. A díky tady těm videím a tomu jsem se strašně otevřel. A jsem rád, že sledujete vlastně všichni jakoby to, co děláme a baví vás to a jezdíte za náma a děláme vlastně jakoby společně potom tuhle věc a řešíme auta na benzínkách a chodíte na garáž prostě a je to vlastně halus. Takže nevím, YouTube mě baví, jsem strašně rád, že jsme spolu aspoň jako takhle, když se nemůžeme potkávat prostě a chillovat a kecat jen tak. Což samozřejmě neznamená, že když se uvidíme, tak nemůžete přijít, no přijďte, právě že pokecáme, počilujeme, klidně se pofotíme, co budete chtít. Strašně rád vás uvidím i naživo, ať to není jenom vždycky takhle přes monitor. Já si mega vážím toho, že chodíte na akce, vždycky na Prakar festivalu je vás úplně strašně moc. Je to super, já se vždycky snažím všem úplně tam pověnovat, snažím se být všem stříc. Je to tam hodně náročné, protože je vás tam fakt hodně, ale baví mě to. Klidně mi napiš do komentu pod tohle video, jestli bys chtěl, ať třeba na příští rok uděláme nějaké 4 zastávky po Česku nebo po Slovensku, nebo dohromady. A udělali jsme nějaký meet and greet prostě a něco takového. Já bych strašně rád, jenom bych chtěl vědět na to jakoby i váš názor. Jestli to má podle vás smysl. Patrick CZ oficiál, jak si dospěl k tomu, aby si dal první kérku? Já vím, že jsme kérku řešili, ale nevím, prostě jsem to cítil, kámo, a udělal jsem to. Cítil jsem, že to tak prostě asi nějak bude, vyhecovalo se to a říkám, jo, tak já do toho jdu prostě. Takže to nemělo jako nějaký extrémně jako hluboký, brutální význam. Byl takový hec prostě a vzniklo z toho to, co z toho vzniklo. A nelituju to, jsem spokojený a nemám s tím vůbec problém. Takže tyhle spontánní akce jsou kolikrát mega fajn. FR Legends Drifter, ako robíš polepy?
Většinou na kompu, anebo teďka nově i hodně na Surfaceu, protože tam je to jako dost intuitivní. Vždycky se tak nějak zamyslím, co by se mi líbilo a podle toho to nějak tvořím. Nemám nějakou jako super skicu. Prostě vždycky se tak nějak zamyslím, popřemýšlím, co bych na to auto dal a to na to auto dám. Takže je to všechno takové jako spontánní, přirozené. Disky.cz, jak pro boha stíháš všechny věci, děláš toho tolik, že to úplně nechápu. Vysmáte smajlíky. To je to, proč jsme začali točit i weekly vlogy, že? Protože mně přišlo, že spousta lidí si myslí, že jakoby celé dny jenom sedím nebo točím videjka na YouTube, o víkendech hraju a to je jakoby celý můj jako život. A to přitom vůbec není pravda, to je úplně jako malé procento toho celého. Protože kdo se dívá na weekly vlogy, tak ví, nevím, mě prostě baví pracovat, já jsem workaholic, baví mě tvořit. Teďka je 1.46 a já tady teďka natáčím tohle Q&A, protože prostě předtím u mě byl Vilda z Love Islandu a řešili jsme nějaké věci, protože to kámoš, kecali jsme a tak. Pracuju od rána do rána a baví mě to. Prostě dělám to, co mě baví. Na to jsem rozebíral už tisíckrát, takže nevím, prostě jakoby ta práce je můj život. A jsem rád, že to spousta lidí vidí. Oni z toho byli podle mě v šoku, že? V prvním weekly vlogu úplně jako nechápali lidi, že toho fakt stíháme tolik. A dá se to, jenom je to prostě o tom mít dobrou partu a dělat prostě ty věci tak, protože je chceš dělat a baví tě. Takže asi tak to je. Já mám rozjetých třeba nějakých 6 biznisů a prostě to se tak prolíná vlastně celým rokem, takže jakoby furt celý rok jsme nějakým způsobem v zápřahu. A já jsem nebyl ani na dovolené, vlastně jsme byli s Nelčou na dovolené úplně strašně dávno, na pár dní v Chorvatsku jenom. A jinak nejezdíme prostě, jak jsme to nevyhledávali. I když bychom možná jeli, nevím, prostě pro mě je chill, že třeba teďka točím tohle video. Sice už je hodně hodin, jsem trošku unavený, ale je to pro mě v nějakým způsobem odpočinek. I to hraní je pro mě odpočinek. A vlastně si jakoby odpočinu, samozřejmě jsem tam jsou nějaké zakázky a nějaké věci, které mě trošičku jakoby z dlouhodobého hlediska jako demotivujou. Někdy prostě máš dny, kdy třeba hoříš a není to úplně tak, jak bys si představoval. Rýsanec, bude ještě video s Wranglerem, je, schystáme ho s Kapříkem a budeme to připírat ještě jeho taťku s Patrolem. Takže bude, chystáme, já jsem si to bez randa. Marcel Eli, ta otázka padla víckrát, první auto, Golf 4, našel jsem nedávno fotku, jak jsem ho potkal někde na benzínce úplně před pár lety. Už ho mě jako úplně nevím ani kdo to byl, ani tomu jsem to vůbec neprodával. Tu fotku ti tady teďka vložíme, byl to Golf 1.4 v bílé barvě s takovou srandovní kapotou, s bodykitem jsem to měl, kola a všecko. Na té fotce už to není, ale nemám tu fotku už, jak to vypadalo. Měl jsem to auto rád, bylo to prostě první auto, bylo to super. Furt jsme s tím jezdili, chillovali na benzínkách a bylo to fajn, no to ale všichni znáte, takže o tom nemusím asi nic vás vykládat. Takže byl to Golf 4, 1.4, 16 ventil. Mary A, plánuješ v budoucnu ještě nějaké japonské auto, to je takové vždycky nevyspytatelné, je to většinou spontánní hodně, ale určitě plánu, mám ještě v merku nějaké další kousky. Ondra Chamila, když se uvidíme, Ondru já doufám, že už brzy, Ondra je vlastně s Fastrum, že spolu dělali nějaké rozhovory a tak, a máme spolu naplánovaný podcast a já bych tam strašně už chtěl jet, ale vždycky se nám do toho něco vmísilo a nevyšlo to. Ale doufám, že už to brzy vyjde, strašně moc se tam těším na ten podcast. Fandím mega Fastru, je to super, všichni kluci jsou tam super, Kuba, Rejlek a všichni ostatní. Takže pokud chceš, určitě sleduj, kupuj jich časák. Já vám mega fandím, protože Ondra a i ostatní jsou fakt jako totální milovníci aut. Úplně totální. Honza Prorok. Co nařadí z AHA Profi, chci si koupit ten vozík, co máte na dílně. Já si myslím, že v klidu. Jakože taková střední třída, furt funguje. Ale nějakým způsobem záhadným znám z něho zmizely všechny desítky, co byly. Rač nové i normální, takže tomhle je ten vozík vlastně zvláštní. Ale to se děje podle mě úplně všude. Jinak ho vozíme vlastně úplně na každé závody, protože má ty boční boxy a má i vlastně spodní šuplík velký, takže tam vždycky nahážím všechny věci. Zamkneme to přesně, hodíme to do dodávky, přijedeme na závody nebo na akci, vyložíme, otevřeme a máme kompletně všechen vercek v tom, takže ten vozík můžu doporučit, mega používáme, nevím, kde ho mám, teď si koukám, Pořka stavitele. Rádně za pár korun, ok, hobby nářadí, ale je tam všechno v takovém kufříčku a prostě máme to tady doma na baráku, mám to doma, máme to v odtahovce a je to prostě top. Je tam prostě všecko.
jasně není to na renovaci auta, ale je to na běžné nějaké hrabání v autě nebo servis a tak. Takže na řadě za H-Profi mají tam hobby, mají tam střední třídu, mají tam profi. Můžete tam vybrat úplně všechno. Baví mě vlastně i ten jejich přístup, protože oni za náma sem tam jezdí, kecáme, prostě jsou autičkaři, baví je to. Mají rádi i furtbokem, takže když přijdeš do H-Profi přímo u nich v prodejně, tak tam kolikrát uvidíš jako přímo personál i s našima věcma. A tak nějak jsme všichni jako přirostli dohromady a je to fajn. Takže za mě H-Profi super, najdeš tam spoustu nářadí, spoustu věcí. Od aretačních přípravků po prostě různé jako flexy a tak. Mega používáme přímo jejich brand H-Profi, flexy a kučky, všecko na jednu baterku. To táháme to na závody, je to super. Takže se tam klidně podívej. David D, dvojité V. Tato otázka padla víckrát, tak vybírám tvoji. Co je s S14? S14 je nachystaná na to, aby se do ní mohl hrát motor. My jsme v IRPčku objednali nechtít špatné štefty na hlavu a ty, co potřebujeme, tak teďka nejsou a doručení je snad ve 12. měsíci. Takže je to dojeb, jsme diskutovali, že dáme jako Origo štefty, že nejsou špatné, ale říkáme si, že když z toho děláme prostě stroukra a dáme tam všechny věci kované a upravujeme to, tak to nechceme riskovat, že tam dáme prostě Origo štefty. Takže bohužel to auto zatím stojí a stojí to prostě jenom na úplně debilních štaftech. A nedá se s tím nic dělat, protože jsme přali i do RPčka a oni prostě nejsou. Takže mi to sere, ale nic s tím bohužel teďka neudělám. Lukáš Trojanek s podlemítkama, kdy bude doskladněný merch Football Camp Crew, asi myslíš tým. 2.12. by se měl doskladňovat a 3. cca budeme pouštět jako poslední drop. Do Vánoc, pak zase klasicky vypneme e-shop, nebudeme to hrotit. Nemáme to tak, že to hrotíme jako non-stop, nikdy jsme to tak nedělali, ani to dělat nebudeme asi. A pak vypneme e-shop a uvidíme, kde ho zase zapneme, máme to vždycky nějak nastavené. Popřejem všem parádní Vánoce, odpočinek a tak. Doufám, že ta situace nám to dovolí nějakým způsobem, potom to zase někdy zapneme, uvidíme. Pomaličku začneme doskladňovat věci, chystat novou kolekci a tak. Ale to má všechno teďka ještě čas. Takže 2.3.12. se bude dropovat jedna z posledních na skladnění do Vánoc a pak to vypne. Paša podlomítko bez CBR. V kolika letech jsi začal podnikat? V 18 jsem si kamo založil živnost a řidičák. Takže od 18 věnuju se tomu vlastně celou dobu. Měl jsem nějakou svoji značku na kulichy. Dělal jsem hodně marketing. Dělal jsem pro jednu velkou firmu. Středoevropskou celou. Marketing zaměřený jako na extrémní sporty, snowboardy, kola a tady ty věci. Dlouho jsem manažoval několik interpretů velkých, spolupracoval jsem na spoustě projektech a tak nějak pořád, jakoby vlastně tohle dělám furt dokola, že mám různé projekty velké, které dělám, nemůžu úplně o všem mluvit, protože samozřejmě jsou tam nějaké jako pravidla. Kutím i s Kazmou nějaké věci, nebo dělal jsem pro něho hodně předtím, teďka kutíme zase nějaké věci. Se Separem jsem hodně dělal, se Strapem, s Ektorem, hybu s klukama z Bobži a spousta dalších, takže těch projektů proběhlo strašně moc a v rámci hraní jsem i hrál pro spoustu jako zajímavých klientů. Hrál jsem pro Yves Saint Laurent, pro Škodovku, pro pojišťovnu českou a prostě mega moc toho je, já už to ani pořádně nepamatuju, takže tak to je. Vždycky přijde nějaká nabídka třeba, ať už na hraní, nebo na spolupráci, nebo na marketing, nebo na grafiku, nebo na merch. A prostě si řeknu, jestli to cítím nebo ne a jdu do toho. Beník s podlomítkama, a ke druhé tu JZ máš na pláně. Dost ma to zaskočilo, keď jsem to pozeral ve videu. Nech se překvapit. Bude to podle mě fajn, budem ten motor rozebírat celý na garáži, budem přestavovat to auto. A já se na to mega těším. Mega se na to těším a těším se, až to všechno seženeme na to, celé to dáme ven. Bude to halus. Ale teďka první musíme dodělat tohle a pak se může vrhnout na další. A my se musíme pořádně o tom, o té 92 všechno naučit. A to můžeme potom použít v menším měřitku na ten další tu GZ projekt. Jmenuji se Peťa, budeš někdy prodávat Skyline nebo Evo? Úplně si asi nemyslím, že bych to prodal. Asi pokud by to samozřejmě bylo nutné, tak bych ani neuvažoval, kdyby někdo přišel s nějakou jako skvělou nabídkou. Prostě
jako Evo asi určitě nikdy ne. Samozřejmě nemůžu říct nikdy, ale musel mě jako extrémně přemýšlet, jestli bych to měl udělat. A spíš si myslím, že Evo si nechám určitě do konce života a Aska je taky. Proč bych to prostě prodával? Do toho auta sedneš a ten vibe z toho je nepopsatelný. O'Connor bude začát driftovat. Kamo, napište i na Instagram, já k tomu furt přemlouvám, takže tady je Instagram, tam mi napište a řekněte, že chcete, ať driftuje. Já to říkám furt, já bych už chtěl, má teďka možnost s kompostem, protože tam je posuvná sedačka, takže pojďme i k tomu vyhecovat. Samozřejmě dost otázek je tu i, jak to vypadá se Skylinem. Patrik prohrál Sasku, takže bude s náma točit video. Ale říkal mi 26. listopadu, říkám, že 4. 5. už to bude skládat, takže prosince, takže doufejme, že jo. A pojďme už s tím točit a už se, já úplně vím, že mi strašně moc z vás píše, že co se Skylinem a kdy budou videa, tak věř mi, že já už bych chtěl taky jezdit, točit a bude to hlavně nesmysl to auto, to, co se tam teďka staví, tak to bude fakt jako kruté. Už aby to bylo a už aby se točili a jezdili a potkávali se na srazech a všechno. Těším se na to strašně moc, takže vydržte to a tahle sezona, co bude, tak už bude fajn. Pokusím se co nejvíc aut vám ukázat, jezdit s nima, točit. Klidně mi napiš do komentářů pod tohle video, jestli máš nějaký námět na nápad, co by si chtěl, nebo nějaké video, nebo cokoliv. A já to určitě zařadím do nějakého jako našeho plánu, pokud to bude dávat smysl k tomu konceptu toho, jak to točíme a třeba něco vymyslíme. Takže to je asi všecko ke Q&A. Já bych chtěl strašně moc poděkovat. Doufám, že jsou 2:06, kam musím jít spát. Doufám, že tě to bavilo. Pokud měl jakékoliv dotazy, tak klidně píš do komentářů pod tohle video a vidíme se u dalšího videa. Takže měj se hezky a zatím čau.